Radíme, máte za sebou určitě hodně náročný zápas, ale vítězství 3-0 nad Ruskem v Moskvě, to určitě byly skvělý pocity po tom konci zápasu. Tak samozřejmě, když pak svítí čísla kladný pro nás, tak je to radost a zápas byl opravdu těžký, protože Sborná má výborný tým, ale my jsme to jako tým zvládli dneska. Jak moc vy speciálně jako obránce si ceníte to, že proti takové ofenzivní síle jste zvládli zápas nulou vzadu? Tak já bych jakoby nějak to nepřeváděl jen na obránce, my jsme dneska makali jako tým a vzadu nás podržel Dominik Fur, který chytil gólovky a patří mu velký dík. Bylo tam několik momentů, kdy Rusové vás hodně zamkli, pak vy jste byl i na trestné lavici, jak náročné to byly momenty, kdy jste na to koukal? Tak v té druhé třetině nás tam zavřeli opravdu na dlouho, tam navíc se každý puk k ním odrazil a já jsem se snažil hrát hodně z boxu, aby jsme tam zbytečně nelítali, protože Rusáci by nás s nahrávkou úplně zbytečně přehrávali a dostávali by se do vyložených šancí. A co se týče toho oslabení, no, když jsem šel na trestnou, tak jsem si zanadával sám sobě, ale zaplať pamět to kluci odbránili. Dnešní zápas už máte za sebou, rychle přichází další. Co čekáte od toho druhého utkání s Lotyšskem? Tak bude to zase těžký soupeř, bude to těžký zápas a uvidíme, já nevím přesně, co oni hrajou, to si ukážeme všechno na videu teďka. A hlavně musíme vstoupit do toho zápasu s čistou hlavou, protože sice jsme dneska vyhráli, ale ten zítřejší zápas bude úplně něco jiného. Díky a hodně štěstí. No, taky děkuju, mějte se.